dnešním videu vám ukážu parkour triček, který byste měli rozhodně vyzkoušet. A samozřejmě, pokud byste chtěli podpořit moji pravidelnou tvorbu tady na YouTube, tak budu moc rád, když kliknete na první odkaz dole pod videem, a nebo když použijete kód ALKAN_ před každým nákupem v item shopu nebo klidně celým Epic Games Launcheru. A... ach, já jsem trouba. Mimochodem, to, co vám dneska tady budu ukazovat, tak jsem viděl u Martoze, takže shoutout Martozovi. Je to strašně brutálně dobrý hráč, každopádně, já nevím... OK, odkud jsem dostal takovej laser? Oni mají obě stejné, nemají stejný skin. Ale vyzkouším to teď. Tenhle triček je teda dost těžký a dost riskantní dělat. Tohle byl baby boost, ale za chvíli vám ukážu něco hustýho. Já popravdě nevím, jak bych tohle nazval, protože to je takový jako... GG, moment. Oh my god, zlatý Excalibur. Tak to je neuvěřitelné. Hned v první čestky, kterou otevřeme, přátelé. A prostě modrá pumpa, no co vám povím. Každopádně, ahle sranda, já nevím, jak bych to nazval, jestli parkour triček nebo mental book, nevím, jestli to je to jako book ve hře, ale myslím si, že pokud hrajete Fortnite pravidelně, tak se to stalo minimálně každému z vás aspoň jednou, že jste mentally, vyskočili jste parkourem a odletěli jste kámo do jiného vesmíru. Děje se to už snad od té doby, co přidali mental, anebo, vím, že to bylo v kapitole 3, se to dělo celkem často, děje se to i teď často. Nice, máme tady redeploy, perk. A to je právě to, co jsem... No, to je víc safe, protože hele, vy ten book nebo triček můžete nějakým způsobem ovládat, když vlastně postavíte před sebe tady stěnu a dáte takhle schody. Vyskočíte, ale nedržíte mezerník, potom ho zmáčknete, když budete nahoře a zároveň v ten stejný čas dáte schody, tak vás to takhle boostne. A teď to bylo takový medium boost, ale může vás to vyboostit tak strašně moc daleko. Já nevím, jestli Epic Games, please don't ban me. I'm doing this only for the content, OK? Nepoužívám tohle normálně. Nebo jako, vlastně jsem to párkrát použil. Ale je to risk, je to brutální risk, protože když se vám to nepovede... Moment. GG. Je to celkem risk tohle používat, protože ne vždycky se vám to může povíst, sežere vám to dost matra, je to takový nekonzistentní a můžete díky tomu umřít, pokud právě nemáte tady ten augment toho glideru. Hele, tam jsem viděl, že tamhle je ten Santa, tak počkat, jdeme za Santou. Hele, hop a hop. O, teď jsem, škoda, že se mi teď tohle stalo, to byl dobrý boost podle mě. Ne vždycky to vyjde, není to vůbec lehký jako udělat. Vidíte? Je to cool. Několikrát se mi stalo, že jsem to udělal na první pokus. A ve chvíli, když chcete utíct zóně anebo pushovat nějakýho týpka, tak vám to může dost pomoct. Nice, Bloodhound. Bloodhound zrovna, když máme mytický Excalibur, nebo zlatý. Pro mytický si teď půjdem. To zajímavý. A já nevím, je to na takovým pomezí. Je to banable? Není to banable? Tyhle věci jakoby Epic nějakým způsobem neřeší, což je škoda. Nebo doufám, že to řeší, že to chtějí opravit, ale asi nějaký 3 nebo 4 roky je tady bug, že se dá stavit přes box. Já vám to ukážu, hele. Když takhle stojíte a uděláte tohle, počkejte, musí tady, když si někdo udělá podlahu a jde vás pušovat, tak nějakým způsobem můžete dát takhle podlahu, teda podlahu to, schody a takhle si ho boxnout. Je to, já to nevyužívám, vím o tom už 3 nebo 4 roky, lidi to dělají to i profíci a nedostali bán jakoby. Jo, dělá se to v turnajích a je to takový prostě, nevím, je to, řekl bych, využívání bugu, ale Epic to neřeší a tenhle bug je tady fakt strašně dlouho. Myslím si, že tenhle bug s tím mountováním Epic jen tak taky nemůže vyřešit, protože to je asi jako těžký.
Viděli jste to? Tohle bylo excelentní. Jako asi je dobrý to znát, je dobrý to umět, protože vám to v nějakých situacích zachrání život, ale je to na pomezí prostě, je to správně, není to správně, měli byste to využívat, já sám nevím. No, já sám nevím, jestli se to může využívat nebo ne, ale používají to youtubeři. Viděl jsem, že to dělal i CypherPK, což je jeden z největších Fortnite tvůrců, a profíci tohle prostě využívají, takže asi to je jako safe, jo? A jak jsem říkal, hele, zmáčknu a teď zmáčknu obě dvě věci naraz, jo? Tohle bylo luxusní. Zmáčknu jak... Tady jsem zmáčknul jak mezerník po druhý, tak i potvrzení postavení těch schodů. Jo? Je to mega OP. Ta byla skvělá, kámo. Myslím si, že jsem teď zabil nejlepšího hráče v lobby. Mimochodem, teď mám právě na sobě tenhle celkem výhodný pack, protože k tomuhle packu dostanete questy, což vlastně jsou daily questy. A když je všechny splníte, tak získáte 1000 V-Bucksů. A máte na to neomezený čas, jestli se nepletu, takže je to super. Tenhle pack za tuším 200 něco korun. To vám docela doporučuju, mně se líbí, podle mě se vyplatí. Teď tady jde zóna, tak pojďme do zóny. Takhle. Je to vždycky fakt o načasování. Mountnout se a zároveň postavit schody v jeden čas. No, to byl takový baby boost tohle. Yes, kámo. Teď kdybych nezmáčkl ten mezerník, tak se dostanu mnohem dál. Napište mi schválně, jestli vy využíváte nějaký takovýhle triky lomeno bugy od Martoze. Je to frér, který má fakt spoustu takovýchhle zajímavých tričků. Nice, mám korunku aspoň, do kterou jsem přišel. Já tady potěším tenhle kámen a využiju to schválně, abych se dostal do zóny. To bylo trapný. Oni mi to zničili. Nejde to jako dělat vždycky. Není to takový, že jako byste se to naučili a že byste to udělali vždycky z 10 pokusů 10krát. Okay. To taky nevím, jestli jsem říkal na videu, ale teď nemusíte držet Ečko, ale stačí ho zmáčknout a rovnou už to seberete z té země. GG. Dřív jste museli držet chvíli Ečko, abyste to jakoby vzali. Třeba houbičky nebo něco, cokoliv. GG. To je tak strašně broken, jako to je takový free rotate, takže absolutně free rotate. Proč by to dělal týpek, kámo, když byl takhle low? A ještě si dovoloval, tam se schovala. Tamhle, GG. Měj se krásně. Yes, dámy a pánové, tohle je mental trick, book, já nevím, říkejte tomu, jak chcete. Řekl bych, že to není banebo, ale já to pro jistotu využívat nebudu. Nicméně podle mě každý z vás by tohle měl znát, že to jde ovládat, to lítání, ten mental book. Nejhorší je, když se vám to stane a vy to nechcete, jo? Když prostě skáčete třeba na okraj baráku a najednou vás to odstřelí. To je nejhorší, pokud nemáte ten glider nebo něco, co by vás zachránilo před fall damagem. Každopádně to bude k dnešnímu videu všechno, pokud se vám líbilo, dejte na něj like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná podobná videjka a jak jsem říkal, pokud mě chcete podpořit, tak si kupte merch, když tak první odkaz dole pod videem, anebo před každým nákupem v item shopu použijte kód ALKAN _, funguje to na celý Epic Games Launcher a díky, že jste dokoukali, jak jsem. Teď už se s vámi loučím, přeju vám krásný zbytek dne, mějte se krásně. Čau, čau.